Takže ahoj, to je moje první video na tomto kanále. Juhu! A na tomhletom kanále budu hlavně točit zleposlé jezevčíky. Takže když tak, promiňte, jo. A chtěla jsem to nejlepší pozadí, protože já nevím, mám ráda ty nějaké úplně obyčejné pozadí, jako třeba tenhle ten blbej koberec, fuj. Tak jsem tady udělala takové hezké, no, nevím, prostě pozadí, nějaké lepší, jo, tak snad je lepší, no, když, ale je to celkem lepší to pozadí, no. A nějaké takové to pozadí bude asi všude, kde budu natáčet, pokud samozřejmě nebudu mít čas, nebo já nevím. A ahoj a upoutávka na nový seriál bude dnes.